Momentálně probíhá soutěž o volbu největšího oplastu a nájezd. Nabrali balónky ze stánku Škoda, v České republice jich málo. Řeší poslední problémy, jak volit. Každý udělá kerce jména, každý řekne tři jména, kde se udělá stárka. Je jedna z těch. On nedělal čárky. Měl dělat čárky. Měl tam písnu čárky a třech do finále a co by vyhrál jeden. To je se cesta vozí. Thank you.